No, aspoň, že tady to je dobře udělaný, no, jakože. Oh. Stage mod. Takže o čem to bude? Je to nějaká střílečka, jo, to každopádně, ale je to čistě střílečka, nebo je to o tom vůbec nic. Já studoval. A je to od tvůrců One Seeku. Jdeme na čo? Maťo.
A on je asi neviditelný na chvilku. No, no. Teď jsou v hajzlu. Ale jo, nic není, jo. Thank you.
Zatím to vypadá dobře. Dá se změnit obtížnost třeba. Jenom by to mělo být ve hrách, že prostě pálí, rozsekávají tam všechno. Je bez ohledu na cokoliv. Ještě doplním you
Předpokládám, že těch borců tady bude víc, jako jsem já. Ježiši, to jsem úplně nechtěl. Kam já bych chtěl ale tu... Co to máš v sobě? Keep your eyes on those monitors. Don't be anywhere. They were trying, but the equipment is all... Contact!
Tak konečně netřežba ty vado. Mm.